Že přijdu. Jak ho znám, tak si určitě jako něco připravil originálního. Minule jsme se bavili asi tak půl hodiny o pohovkách, takže nevím. Já právě jako s ním bývám divadle, takže se ho můžu zeptat tam, když tak. Takže asi když tak si to schovám tam. Cítí jako muzikálové hry? No to a to už, ale já vím, že se cítí skvěle samozřejmě. Ne, mám hlad pořád.